Ten jeden je pěkně nasraný a furt u vás stojí a čumí červeně. Jo, to přejde. Hele, vidím bunkr, jsem přímo před ním. Tak já budu tady, abyste věděli, kam běžet, jo? Teďka čumí sem, ale jak budeme. Já vím. Už je oranžový, tak. Už se otáčí, můžeš jít. Jo. Jenom, nebo že počkej. Jsem druhej sem jde, víš, teďka. Hej. Jo. Bacha, zalezte. Jo. Teď tu jsou oba dva, ale už jdou do prdele, pomalu. Běžím k vám. On je rudej, on je zase rudej. Asi tě cejtí. No, on byl jde z hora. Co dělat? Ty vole, já jsem si nevzala noční vizit, nebo jo? Máš, jo? Jo, uf, mám jí. Uf. Já bych ji počul, já vidím full day, takže. Jo a jo, vlastně máš pravdu, viď? Tak jo, přátelé. Ahojte, já vás vítám u dalšího pokračování série o hře Scum. Dneska jsme v bunkru Z4 a to přímo tady. Nějak mrtvo. Ticho před bouří. Ale M9. Jupi. Jaký kruhovej tady tím. Kde říkal Xyder, že je tam ten nějaký celý podivný. To ne, nemluvil asi o Z4, viď? Adon. Práce na rotundu, no. Zamčená bedna, děcka. Ale. Já neumím lockpickovat. Co si děláš, že si sem dal někdo bednu? Podle mě bude prázdná. Hele, 3 dny už zbývají jenom. To je úplně zbytečný to na to používat, podle mě. Já to neumím. Umíte někdo lockpickovat? Já to umím, ale je to jako zbytečný na to. Na to bych se vys... 7 dní už tady nikdo nebyl v té bedně. Podle mě si to tady dávali, aby si tam třeba ten loot mohli dát. Jo, to věřím. Mně sede, tyjo, že tady na tom serveru tady nejsou pořádně ani ty papeti v těch bunkrech, tyjo. Mám keycard do B3, jo? Ty vole, to je zase tak daleko. B3, ten killbox by tě bavil, ty jo. Ne? To je něco pro tebe. A s tím se šel vyprávím něco, no. Když byste potom pokračovali do další sekce bunkru, tak ty těžké dveře zase už vždycky zavírejte, aby jsme slyšeli, jestli tady není ještě někdo jiný, jo? Kam to se dál? Nechce někde větší batoh, že tady našel ten velký. Já mám ten veliký. Já těž. Zámečku máme furt mrtě, viď? No, to máme tak 30-40. Tady jsou doktorský kalhoty. No, SVD, magazín.
to bude pro Xydra, on má SVDčko. Ty jsi byl vykopnutý, možná pink vysoký. Tyve, tady je šroubováku, to je masakr. Škoda, že ty červený. Já jsem ještě dělal, třeba jel šroubováku. Už jsi ve hře Donde? Jo, jo. Už je to asi půl zproucený. Našli jste chodbu s žebříkem? Ne. Našel jsem killbox. Jo, ne? Já jsem našla. Tak vy jste prostě v jiný části, no, než já. A už jsem to dal. Ne, nejsem. Jsem úplně někde v háji. Jsem dostala to. Procházím systematicky. Já jsem taky šel, já jsem šel se na jeho stranu, no. Otevírám dveře, jo. Tak to bylo tím parem pícho, tak mi sakra řekl, někam se zasal. Tady není jak cesta k tobě. Já si tady opět potám jak hovno pod splavem. No, já bych potřeboval najít jako vás nějak. Ty vole, vy dva jste se taky rozdělili, jo, tak to se poseru, ty vole. Ale ty jsi úplně někde zaznal, úplně jak se chce nám dostat, a já jsem našel i k východu už, aj. A Donde je nade mnou nějak z nějakýho důvodu. Jo, jsem tady asi jedinej v bunkru. Aha, kde? Dostal jsem se na úroveň výškově, kde je. Xydr is in scum. Retardi, ty vole, takže mám dojít pro vás, jo? Tak vy dva si seberte a já si seberu vás. No, my už jsme u sebe. Dobrý, tak já si pro vás dojdu. Tak stůjte na jednom místě, prosím. Nebo se sejdeme u vchodu do bunkru, jo? 2000 years later. Ty vole, čipre, já tě vidím nahoře, dole, ty vole, Donde je úplně já... v prdeli od tebe. Jako co? Já vím, kde je Donde, ale já nevím, jak to se kde. Počkej na mě, já se z tebe nevidím. Tady jsi. Ale... Oni se srazili, já jsem teď úplně viděla ty jména, jak se srazili, zastavili se o sebe. A jako kam to nejde? Xydr, oni se ztratili v bunkru, ty vole, chápeš to? To nejde, tady fakt není cesta. Ach bože. A v jakým jste? Ze 4. Ten jižní ostrov. Jeho západ. Takže zřejmě nevíte, jak se máte dostat na... Já jsem tak nějak tam byl a pak jsem došel nějaký k Dondemu a teď jsem se tady a... Takže neprocházíš bunkr systematicky, že jo, logicky, ty vole. Hey. Já jsem byl u toho vchodu, já jsem byl jako v pravém... Ale jestli nevíš, kde seš teď, tak neprocházíš bunkr systematicky. Tak je tady chodeb, ty jo. Počkej, až uvidíš to video, ty vole. Tak a dost, tady nejsou se veře nikde. Pojď tady dolů, počkej, tady je zatáčka. Tam nikde nic. Teď tady jsou zase dole někde úplně. Tady jsou dveře. Teď je Jibr úplně pode mnou skoro. No. No, no, pojďte rovně, tam byste měli potom, Donde už mě uvidí. Jo, super. Jo, ale kde je Donde? Ježiši, počkej, stůj, já jdu pro tebe. Jo. Petardi. Kde seš? Tady. Pojď za mnou. Dveře, jo. Je tady takhle nenápadný dveře, jo. To jsem nemohl vědět, jo. Pod svíčkou je největší tma. Jupi. Tomu nikdy nerozumím. Ne, on říká hands up. Jo. A pak vykládá něco o tom, že tě strašně rád uvidí, abys byla mrtvá nebo něco takového. Fakt? Co mi kluci říkali, Já nevím proč, ale já mu rozumím, would you like some cheese? Co? Dal by si si sýr? Ale on říká něco místo číst jinýho asi, no. Would you like that? Já jsem na tebe úplně zapomněla, Brouku, že jsi tady.
Kde jsi teď, dělám Xydre? Výšťku motorkou si dělám směrem jako k vám, ale to už našel motorku? Otevírám dveře. Ne. Musím koupit. Jo, my totiž se chceme tady ještě podívat do té velké lokace na mapě v Z4, co je tady ještě. Ale co kdybych stál mezi dveřma těma velkýma a zavřel je? Zkus to. Já se bojím, že chcípnu, ale... Nechcípneš, to tě vyhodí buď tam nebo tam. Risky. Tak, opět jsem se ztratil. Proboha. Teďka tady do dveří, ano, tak kdybych zemřel, tak samovolám. Já ještě procházím tu část bunkru, kde jste byli vy a kde jsem nebyla já, a pak můžeme vypadnout. Jo, to je schýza, prosím, nezabij mě. Jsem v těch dveřích, vadí to nějak? Já tě vidím, že letíš. Jo, tak já dobře. Ze začátku to takhle prostě bylo, jenomže pak si ty hráčové začaly stěžovat, že je to takhle nebaví, že je to moc těžký, že to není hra a no tak vymysleli tady ty speciální servery, kde prostě je to lehčí, no. Tak, našla jsem killbox, mise splněná, jdu za váma. Jste u vchodu, jo? Jo. Ale jenom vydržte půl minuty, já si musím zapojit asi kábel do toho komplu, protože mi to jasně, strašně skáče. Pohodě. Slyším papety. Takže se tady asi rezbornujou papeti. Hodní to mě. Mně vůbec. Já tady teď žádný kejbuníček. Já už slyším zombíky. Bylo by dobrý teď zavřít dveře, no. Proč? Ze spoda asi půjdou. Nemám stamina, ale někdy tady tak. Sejmuje rychlý, jo. Já se nejdu podívat. Ty jo, už je vidím. Já sejmu repair kit tam, pojď. Já pojďme hodím repair kit, tohle sejmu. Se respawnul jenom. Pojď sem. Ježiš, on je imunní patří repair kit tu muši. To dále. Pomoc. Tak ho tam zavři. Já on, jsem ho zabila. Jo, muši. Já jsem ho chtěl skopat. Muši. Oni se tam respawnou. Zavíry za sebou ty dveře, ty retouši. A po čem furt utíkáš? Já nemám to. Já zbyl. Nemusíš, baka. Bylo to. Nějaké nesmrtelný. Já si budu tady pírky, já už mu chci zpátky. To je bordel. No, teď si kopneš, viď? Hlavně, že jsme to tady kvůli tobě museli všechno postřílet. Já jenom, ověřuji, jestli je mrtvej. Vole. No, víš, nejsi taková hrdina, co? No, tak pojď, zvedej. Jež. Au. To, jdeme ještě do toho města teda, nebo co to vlastně je? Jo, já bych se tam zkoušel podívat. Retarde, neser mě, nebo tě zabiju, vole. To nebyl já. Tak jo přátelé, tohle byl bunkr Z4 a co se týče dalších videích o bunkrech, tak tam už asi není třeba to hrotit, protože i v téhle hře je jenom omezený množství druhů těch bunkrů, takže je fakt zbytečný, abychom spolu procházeli úplně každý bunkr na mapě. Nicméně, co jsme si ještě neukázali a týká se to bunkru, tak jsou určitě killboxy. To video už připravuju. A akorát, že tam je důležitý najít vždycky tu kartu k tomu bunkru, takže to pochopitelně trvá nějakou dobu. Nechte se překvapit, jestli killbox zvládneme, anebo nezvládneme. Zatím se mějte pěkně. Čau.